čistýho akvária. Absolutně čistou. Ještě absolutně čistou vodu. Ale myslím, že tě vidím bubnovat ledviny přes to tričko. Bys tam měl nějakou tu dobrou vodu polknout aspoň. Přes žábry poslat. Kazit image, ne? Já si myslím, že to by ho zabilo. To jsme chci říct. Voda. Takový je to. Že to je nějaká věčná. To se nám bude tak, když vypneš robota. Byl kolaps organismu. Ještě jednou. Tak je to ještě mňoukat. Ty kočičky má rád. Se snad tady ochutil. Tak se